tom Finals tam se určitě dostaneme do toho ruby, když tam teď žádný diamond ani není. Mm-hmm. Možná jenom platinu a ruby. Wow, ne, já že tak je crazy, no? Že tam prostě neexistuje diamond rank teď. Mm-hmm. Tomu se smějí, no, na Redditu. Jop, nedivím se. Já tam půjdu s tím shieldem, vyzkouším. Jaký je. Dává to jednotky? Ten už, jo. Ten shield. A ten by měl jednotky. Jo, dává jednotky, no. Tady jsou. A tady je jich strašně moc. Ale tam. A tady jsou medikové tady. Nic. Gransky. Pojďte, tady už je to clean, tu místnost mám tak, už. Je si in combat. Bych mohl, tak já to vyspomínám. No není tak clean, když dostávám. Ale však tady ta místnost je clean, tady už ne, pak. No to je pěkný, držte ještě. Ne, granet. Tam to pušu. No já nemůžu. Já jsem mrtvý. Aha. Zadí mě. Já jdu dozadu. Zadí mě, dám no, někdo. Dobré, tam Boris přiletěl fucking. Borka přiletěl jumpsuitem dovnitř. Ty nevidím. Gatter granát. Macha, máš tam grancek. Co děláš venku, Dane? Jsem skočil. Aha. Jo, obsazuj. Nahoře. No. Je dead. Ah, dostal jsem. Mě tam chlostly nějaké plesky strašně. Ne, tam je, oni fucking padali kámo ze stromu jak banány. Kolik tam bylo fucking lidí na tom pointu? Nevím. Ale jako hodně. Au, jak to, že je u nás? Já jsem to proběhl. Ne, tež. Ne, já nemůžu. Co dead, co dead, co dead? Většina z nich. Vem je. Tu dead skoro všichni snad tady v tom. No, už jo. Nice. Vole, jdem, rychle, než se spavnou. Než se spavnují na B1. Mhm. Tam je sniper skurvený. Halo. No, za mnou. On je zase zpátky, tam ten fahra, kámo. Ne, ten ne, jediný ne, borec. Tam byli tři na mě. On má 56 kg, jo? Aha. Jak s čím on hraje? S tím Bizonem, ale hraje divně. Jakože otačí se na místa, kde nevím, jak může vědět, že jsou lidi. Tady dávají hodně. Mám dva. Kámo, living bomb. Máš ho pod tebou, on nic nedělá. Označuju. Jo. Jo. Já ti nevím. Vypadá to susy. To už jsem tady jako. Doberou tu B1 naši. Ok, tak tou pravou stranu. Mamo. Kdo je? Mám dalšího. Ještě jednoho tam bude. Mamo. Běžím. Kámo. To co mi tu tam borec zandavalo? Au, dostávám, hodně. To mu je hodně, no. Ne. Já jsem... proběhnout. 10 metrů, Dane, pojď. Au. Já mu dám dva headshoty a víte, co mě zabije stejně. Vypnulo mě, už mě oživuje. Let's go. Kde jsi? Tady, ložím. O, bere mě někdo. Nebere, už jsem mrtvý. Ne. Ah, jsem se netrefil. Je pistolí. Tak jsem vystřelil šíp a co nešlo. Tam dělá ten náš Kong? No. To mě zabije za zeď. No, on se otočí zrovna, to mi je zle. Ne, jak to že? Ne. Já tam udal backstab. To mě upíchal nožíkem. Ok, buddy. Což je tě? To co se teď stalo tam jako? Viktor Rango.
Vydal brokovnic. Ne, nová jistý. Viktor Rango. Tak jmenuje jeden holní. Kámo, teď jsem tam pozabil nejvíc to brokovnici a jeden healer je tam vezme všechny teď. Vyjdete pravo, jo, všichni. Cesta. Který? Nevím, přesto mě prostě zabil. Bere mi někdo nebo? No, ty jsi v crossfire jakoby. Bohužel. No. OK. On to proběhl dozad už. Je tady přesto? Můžu! Počkej, tě vezmu, tě vezmu. Vem mě. Počkej. Vem mě. Běž Martina. No. Můžou, oni můžou střílet přes ty děury, jo? Tak pak. Můžou, no. Ty jsi to, kde jsi? On tady leží na zemi vedle tebe. No, jak to mám vidět? Jo, tady je, za rohem. No, to bylo. Já myslím, že to je mrtvola. Já se spavnu na tebe ještě. To totiž nevypadalo, že to je živé. Aha, on mi dal Desert Eagle, jo? Jakou hlavu? Living Kong, kámo. Jak to, že jsem se netrefil? Ne, přežij. Borec prostě jde zase dozad, prostě jen tak se tam podívat, co tam děje. Ty vole, už čuji. No, ten týpek, kámo, kempí, to je ten Fahra zase, ježiši. Stojí na nás. Oni kempí na té skále, tam hned za tím Cčkem. Jdem na B1, sedíme. Na té skále jsou furt, jo? Dostal jsem to. To projdu tím shieldem možná. Jo, projdu. Už tam je. Cože? No, on tady leží za stěnou. Já jsem tam popravil 3 lidi. Ten náš nic nedělá. A on bude znamená prostě 10-28. Bude se nechá jinak tahat. Dal jsem další squad. Bez squad prostě. On to leftl od nich ten první. No, ale to mohli raport nahod. Nebo dostal ban. V lepším případě. Doufám, že dostal ban. No. No prostě jak jsme mohli být nejlepší s kvadami 3 a prostě a nikdo. A bot s náma hraje. No protože je to left. Jep.